Takže čau lidi, u dnešního videa bychom si mohli přečíst jednu stránku Deník malého poseroutky Samá voda. Přečteme si tu první, podle mě to je fakt dobrá knížka, takže si přečteme trošku jenom. Jestli vám to nevadí, nic neuvidíte, jo? Takže, já mám svou rodinu celkem rád, ale nemusím s nimi zrovna trávit 24 hodin denně, 7 dnů v týdnu. A poslední dobou to tu přesně takhle vypadá a nejsem jediný, kdo už toho začíná mít dost. Všichni z toho kapku cvokatíme a jestli se brzo něco nestane, tak to nedopadne dobře. Máma tvrdí, že jsme tedy už trochu moc dlouho zavřený a že potřebujeme dovolenou, jenže my bychom především potřebovali dovolenou jeden od druhého. Tak teď vám můžu ukázat obrázek. A to by bylo všechno z našeho dnešního krátkého videa, takže u dnešního videa čus!